Ahoj, jmenuji se Mike a vítám vás u dalšího diváckého komentovaného replaye. Dneska se tady podíváme na stroj, který mě moc nezaujal. Já jsem s ním měl jenom pár bitev, já jsem si ho koupil, párkrát jsem si viděl na public, úplně jsem se pobil z té rychlosti. Říkal jsem si, že tohle ne, to prostě nedávám, to nejde. Sice ano, mám mouse, ta rychlost si myslím, že je podobná, ale mouse je mouse. A tohle je prostě tohle, ty vole, no. Ne, prostě mě prototyp nějak absolutně nějak neuchvátil, přijde mi to... Kdyby to jezdilo třeba aspoň 30, tak by to bylo fajn, tak si řekneš dobrý, OK, zvládnem to. Ale za mě prostě a. Když se na ten stroj podíváme, tak vidíme, že tam nemá ten topový kanon, ale má tam tu 105, což si myslím, že jako úplně špatný není. Furt lepší než tento základní, tam by mělo být ještě jedno, mám dojem, že tam jsou tři děla, ale to topový, tam je myslím 120, jestli se nepletu, doufám, že se nepletu, tak ta už tam samozřejmě jako dokáže párat. Tady ten stroj, nebo tady to dělo, myslím, dává za 320 průměrku, a nabíjení bude zhruba, já nevím, já bych řekl, kolem mezi 7 až 8 sekund, podle toho, co tam všechno vozí za vybavení a tak dále. No, jinak, aby jsme si říkali, já když ten stroj potkám, tak většinou nenabijím goldy, protože nějak doměřovat nějaký weak spoty nebo něco, pokud nemáte fakt vyloženě přes 200 tyhle ty plošky a tohle všechno má lehonce kolem 200-205 mm, když to lehce naúhlujete nebo něco, tak prostě problém to penetrovat, takže já nabijím určitě goldy a pak už to tady perete. Nevím, jestli tady to je weak spot. Vím, že jednu dobu se snad o tom mluvilo, nebo dalo se tam penetrovat, to bych teďka kecal, fakt netuším, vyzkoušejte, uvidíte. A jinak prostě se to dá brát tady, takže když máte takový ty metka, co mají 212 pene, tak s nějakým tím šťastnějším rolem byste to měli penetrovat. IS-3 a tyhle ty věci by měly automaticky penetrovat, ale známe to. No nic, nebudem to zdržovat. Jsme na mapě Fjordy, jestli se nepletu, radši ano, podíváme se. Matchmaking si myslím, že je super, tohle tomu vyhovuje. Poslal mi to Vláďa, takže děkuji Vláďo za zaslání tohohle replaye. No a co tady? Já většinou z téhle strany, pokud fakt nemám nějakou tvrdou hevinu, tak jezdím sem do těchto těch prostor, nebo tady prostě se přestřelovat, popřípadě pokud mám fakt něco rychlého, tak jdu sem a tady přes tu... Pardon, přes ten kopeček se snažím nastřelovat tohle z toho. Ale koukám, že teda Vláďa se tady rozhodl, že brutální rychlostí, vidíte, že to jede maximálně 18 km/h, což prostě, ježiši Kriste. Tak se rozhodl, že se půjde přestřelovat na ten cíp, kam prostě jezdí ty heviny. Uvidíme, jak dlouho tam přijede. Jinak, já když jsem tohleto hrál, tak tenhle ten stroj neměl střížku, nebo neměl tu střechu, neměl uzavřenou tu hlavu. A měl to otevřený. Takže teď se tam dá dát ventilace, což by asi tomu stroji určitě pomohlo. Tady asi koukám, že Vláďa nedával chvilku pozor, anebo chtěl vidět, jaký je to offroad. Kusů munice vidíme, že to má relativně teda hodně, ale zase nemusíme připomenout, že to je ta 105, která má něco necelý 200, 198, to je vlastně, jo, to je 32, jasný, to je 32 dělo a APC je 45, což si myslím, že jde, no, jako není to vůbec špatný. No, budeme mít za sebou 2 minuty odehráno a my se stále prostě ploužíme. Tady píšeme do chatu, nebo něco se stalo? Nikdo nás volá k večeři? Aha, tak tady nevím, co Vláďa předvádí. Něco asi, má doma asi nějaké technické problémy. Jinak já bych řekl, že tomuhle stroji fakt jako za kempice, nebo městská mapa, malá, jako je třeba Ensk, Himmelsdorf, to si myslím, že to by šlo, možná i Rudberg. A jinak koridorovky, prostě myslím, že třeba nějaké opatství, podél vodičky, nasadit 3x R a jedem. Tak, a jdem na to, začne po 2,5 minutách, začne být zábava, první výstřel po 2,5 minutách, to je výborný, super pitching, nás nemůže penetrovat, protože jestli nebude mít
APCRka. Tak, tady jasně Tiger P vedle děla, není problém, tam prostě není žádnej pancíř, vidíte, jako tady cinkaj. Tady asi úplně jako jedno, kam to prošlo, to se čumí. Zatím máme tady něco ocinkáno, tak vidíme ISO, tam do té věže prostě není problém, 200 mm bohatě stačí, ISO je papír na věž. Tak, tady... Tady nás něco trefilo héčkem a zničilo nám to dělo, což jako asi je nepříjemný, ale tak nedalo to damáž. Ale opravy jsou v trapu, což u tohle stroje jako opravy si myslím, že jsou docela podstatný. Ozážeš, pokud se dostane na track, tenhle ten stroj nedokáže otáčet věž kolem své osy dokola. Super Pershinga s 200 pené, myslím, že ne, ale už jo, tady už ledujeme APCRko. Tady by to samozřejmě prošlo i tím APčkem. Takže tam loadujeme zpátky APčko. To byla zajímavá technika. Zřejmě to měl asi na toho Super Pershinga, na tu vanu, ale tady to mělo úplně v pohodě probít. No, vidíme, že to je 6-8. Druhá strana, ta je úplně jako dead. Tam je to v pr. Teď je důležitý. A vidíme, že za náma se objevilo RHMko. A Vláďa si ho všimnul. Teď je důležitý tady zlikvidovat toho Super Pepu. Buď to si nechat narvat a vláduje tam goldy pro jistotu. Ou, tohle ne, ta si měl, když už si měl ty goldy, tak si měl zkusit na ten horní plát, protože jsi nad ním střílet na něco, co je sklopený a ty jsi ještě, co je takhle sklopený a ty jsi ještě nad ním, je docela na to. Krásný na damage, dobrý, Vláďa hned ví a nabíjí héčko, což je naprosto super. Tomuhle fakt říkám jakože super čtení mapy. Tohle asi, buď to chtěl, což, dingačka, OK. Oh, 476, to je moc dobrý, to je moc dobrý. Vidíme, že... A, naschledanou. No, tak to je dobrý. Budu doufat, nebo myslím si teda, že Vláďa tím prvním héčkem na to kolečko to chtěl asi udělat schválně, aby si ho prostě detrachnul. Já bych asi rovnou prostě mířil na tu věž, abych mu hned dal nějakou pořádnou damáž. Ale tak budíš. Tak a teď co? Teď prostě všichni ven a tlačit a zkusit se vrátit samozřejmě na base. Pokud by všichni kepovali, což já tím jako kepuje jeden, už by tam asi všichni byli, nebo minimálně dva určitě. Takže to vypadá, že Vláďovi jedou naproti. A pokud si to spočítáte, tak on je teďka 1 versus 6. S prototypem máme necelých 900 HP. Uvidíme, jak budou kluci fulloví. A koukáme, že Sučko je teda na dvě rány. Isunka! Dobře. Teď jsem nějak nepochopil tu Isunu. Protože... Tak, vidíme, že ta rychlost toho přebíjení tam bude, no, nějakých 7,5 sekundy. Říkám, nepamatuju si to, moc jsem s tím strojem nenahrál. Ale s tou Isunou si myslím, že když už dostal ten pumpáles, tak prostě měl vyjet a nakouřit. Tak, vidíme, že 34-3 je fullová. A ta nás dingá. My tady otáčíme, vypínáme Sučko, což je úplně superový. K tomu Sučku, já to Sučko mám, nebo nemám ho, ale pro zábavu doporučuju prostě tam naládovat hity a héčka půl na půl a vyrazit do boje full hé skoro. To je fakt jako hrozná zábava, my jsme takhle hráli s Tondou, to si pamatuju, hráli jsme úplně všechno, hlavně nás hrozně bavilo, když prostě jsme někam vyjeli a každý mu dal třeba za 4 kila a vyndal mu milion věcí v tom tanku. Vidíme, že 34-3 má docela problém s penetrací, i když má hity 250, já už bych je tam měl dávno naloudovaný. Teď se za náma ukazuje Artina, což je úplně jako nepříjemný, protože z vrchu to bude mít nějakých kolem 50 mm, ne-li míň. Tam jako úplně nebyl problém. Koukám, že 34-3 už nabila héčka a vidíte, dala mu dělo a řidiče. Toho řidiče to je jako nepříjemný, to dělo ještě nějakým způsobem. Vidíte, že na automatiku nesjíždí dolů, což klobouk dolů 34-3 se netrefuje a nashledanou. Tak, trošku mě zaráží, kde je ten Black Prince, protože chápu, že není zas tak rychlej, ale za tu dobu... Nevím, no já si myslím, že už by tady správně měl být, a nebo ho napadlo s tou jeho brutální rychlostí, že ho flankne.
Uvidíme, kde se objeví. Jdeme se podívat na to AMXO, na tu Artinku. Pojď sem. Jako, mně se ten stroj jako líbí, jako fakt to dokáže podržet. Oh, hezky Black Prince, dobrý den. A no, 200 peněz probijem, no. Já myslím, že tady bude záležet hodně na to, jaký vám to dá rol a jak on se bude kroutit, protože 193 pene na automatiku s poškozeným dělem. OK, už jsem ticha. Mícíme na vanu, vyletělo to na ten horní plát. Já bych asi taky zkoušel, Artina se do nás zase netrefila, zajíždí, kašlem na ní, ale do toho boku, ne, vracíme to zpátky. Teď jsme ho ani netrefili. Teď jsme ho ani netrefili. Výborně, já si myslím, že ta rychlost té střelby je fakt jako, je fakt dobrá. Výborně. Oh, tak to je škoda tohle. Teď už ale samozřejmě do té otočené věže. Už máme 260 HP jenom, Black Prince nás dinga, my se nemůžeme rozmyslet koho, kam, za jakou cenu. Teď nás znovu asi dá Black Prince do boku. Dingá nás do boku, což je naprosto suprový. Doufám, že se ještě někde zjevíte na Haml, no to by byla úplně jako pecka. Tak, co teď, nenechat si to AMX najít do toho boku. Tak, dáváme ránu, dáváme po damage, jedeme dopředu. Artina se na nás rozjíždí a trefuje shooter, tak tohle to říkám, ale lucky shoot jako prase. Tak my doděláváme samozřejmě Artinu, což je úplně super. Black Prince nás stále cinká, já už bych tam měl všude narvaný goldy. A doděláváme ho. Výborně, dodělali jsme. Tak tomuhle říkám prostě štěstíčko, který bejt musí, to je úplně jako famózní. Tak teď nám přijíždí Haml a posíláme ho do garáže. No myslím, že naprosto super, super štěstíčko. Vypadá to, že kdo hraje na tomhle, na této mapě, tak má prostě štěstí, anebo já si zrovna dokážu vybrat takový replay, kde jsou tady prostě brutální štěstí. Když si vzpomeneme na to oni, tak ten tady měl brutální štěstí a musím říct, že prototyp, že ta Artina, že ho netrefila, že tam dělal díly do zdi. Mně se to líbilo, takže podíváme se na výsledky. Tak a máme tady ty výsledky, samozřejmě M-ko, bez M-ka by to samozřejmě nešlo, jak jinak. Tady jiný bitvy nejsou. Vidíme, že tady máme Kolbanovu medaili, super, máme tady Redliovku, úplný super, máme tady Steel Wall, prostě ano, odcinkal úžasné věci, samozřejmě největší damáž, jak jinak, když přežil prostě a vystřílel půlku týmu, neli vlastně tři čtvrtě týmu, a Top Gun, to už jsme o tom samozřejmě mluvili, pokud je Top Gun, musí být za 9 kilů, myslím, že měl 9 kilů, doufám, že to říkám dobře, že měl 9 kilů, ano, 9 kilů. 9 kilů, 7,5 tisíce damáž s prototypem se 105, prostě naprosto super věc, jeho tým ho absolutně nepodržel, takže musel vzít otěže do svých rukou a rozdal tam bolest úplně neskutečným způsobem, což je úplně super, ale zase když se podíváme, tak jako jejich tým taky jako nic moc, naštěstí tahle ta Artina neměl svůj den a Vláďa měl z pekla štěstí. Jinak vidíme, že 32 výstřelů, 30-26, on naprosto suprový věci, fakt střílel face to face, nic na 300 metrů, pro všechno si dojel, a že teda jako si dojel, a ne, šeli k němu, takže asi tak. A máme tady nádherných 2010 základních expů, což je úplně super, bez prémia, 21 tisíc prémiem, 60 tisíc by to bylo, to je naprosto superová věc. Já tedy, Vláďo, moc ti děkuji za zaslání tohle replaye, opravdu se mi to líbilo. Doufám, že vám se to taky líbilo, pokud ano, můžete zanechat samozřejmě like, pokud